tady to. Mistr. Já jsem bohužel jenom více mistr, ale tohle je mistr. Já jsem mistr a... Takže vlastně kámo, ono se ti to splnilo, co? Jo, já bych chtěl... Počkej, nemůžu mu moc na hlavu, jsou to moje Blaze, kámo. Víš? Já jsem ČT1 Eurosport, tak já bych chtěl, vůbec tam nevidím, ale chtěl bych jako poděkovat nejvíc svýmu dědovi, teda tátovi. On je teda děda, ale je to můj táta, jo. Za skoro žádný sponsoring, ale a chtěl bych mu poděkovat. Fandovci, chtěl bych mu poděkovat, teda tímto. Příští rok počítám, že bude jako nějaký ten sponsoring, abych byl na tom Eurosportu teda. A jinak tohle jsou druhý šampioni, který chtějí taky poděkovat mému tátovi, dědovi. No, asi já bych můžel poděkovat, dobře troubil trumpetou. A ještě bych chtěl poděkovat mojí mamince, babičce, vypni to světlo. Jo, dobrý. Já jsem to vypnul, ale to bylo úplně nechtěně, počkej. Tak, jsme tam. Je, vlastně. Takže bych chtěl poděkovat to. Dneska je to taková děkovačka vlastně. Já bych chtěl poděkovat teda všem. No mluv, já tady jako jsem jenom tak jako... Ty jsi reporter. No já jsem tady jako takový jako dopočet. Mluv, to mému dám. Ty jsi vlastně ten Waldmeister. Třetí jsi, ale jsem první. Já? Počůvka. Já jsem první a je to dobrý pocit, být první. A pak bych chtěl poděkovat tomu dědovi, teda tátovi, který je děda, dvojnásobný a ještě co mám říct. Děkuji všem sponzorům, který mě vůbec nesponzorujou. Vlastně celý rok jsem mluvil já, tak teď mluv ty. No a ještě bych chtěl pozdravit tu maminku, toho kámoše. Jo. Tak bych chtěl pozdravit tu maminku, která se kouká na naše videa, který tady ten mama se dělá vůbec, protože jedeme hlo a... Technika zklamaná. Já si myslím, že vůbec nebude slyšet, takže... Je to boží, no, tady je taky rámo, že... No a ještě bych chtěl poděkovat mojí skoro ženě, že mě v tom podporuje a chtěl bych, aby si šel už sem do prdele na to, čo můj ženu. Dík, ahoj. Ale v roce 2011 si vyhrát a předjet lišku. Přejet lišku, ne předjet, přejet lišku. Jo. To je blbost. Ne Martina lišku, ale lišku jako moje kočka s ocasem, pes. Ukaž ještě jednou, jak to vypadá. Ne, kočka s ocasem, pes a káci psá lišku. Ženu natoč. Na co mě podporuje? Simonou. Jo. A ty vypálíš hlavy. No a čekáme To byla ta žena tvoje. Už tam byla? Jo, tam byla. A co říkala? Nic, No. není co dodat. Špatný reportér. Já nemluvím. Natoč ještě tady tu bandu těch ožralů. Natočíme tu bandu ožralů. Mamu. Disátor. Hruďás. Se schovává radši. Boky. Ty zaulí dostatečně. Mamutová. Kulichová. Kulichová zezadu. Má éra. Kámová. Miláčku. Karlosová. S Karlosem. A s kámou. Mistr, prosím. Mistr. Tady to je mistrovský díl. Tam máte debatní kroužek u toho páru. On je zabiják. Ten bez ruky. On nemá ruku vole. No, ale... Mávaj. Ahojte.
To nějak moc svítí, ne? Asi tady. Ale my jdem čurat, jo? Nebo já jdu Ale kama, že jdeš čura, to nikoho přece nezajímá, ne? Blázne. Party v plným proudu. Co to tady ještě máme? Tady máme ještě, no jo, dvojčička, no jo, to je paráda. Je to tam, je to doma. Hezký, hezký. Krásný pohárky. Pizza. Hodně pití tady. Najdi si jinou zábavu. A já se ještě musím dostat tamhle. A ještě tam bych chtěl tamhle to. Tamhle to ještě. No, to už je lepší, no. To je zlatý tohle.